Přímo z New Yorku k nám přiletěla žhavá novinka v podobě Samsungu Galaxy Note 9. Samsung tak trošku sadil na jistotu a v podstatě představil vylepšený Samsung Galaxy Note 8. Takže zůstal zachovaný 3,5 mm jack, stylus, velmi povedený displej a samozřejmě telefon stále nemá výřez. Pojďme si tento telefon, tedy Samsung Galaxy Note 9, blíže představit. Předchozí model Galaxy Note 8 nebyl zcela dokonalý přístroj. Měl několik menších či větších minusů, ať už se bavíme o špatně umístěné čtečce otisku prstů, nebo třeba menší kapacitě baterie. Dobrou zprávou je, že v Galaxy Note 9 tyto problémy zmizely. Čtečka otisku prstů se přesunula na ideální místo a kapacita baterie narostla na 4000 mAh. V prvních testů můžeme prozradit, že celkové výdrží to značně pomohlo. Note 9 je dále vybaven duálním fotoaparátem s 2x12 megapixelů, který po vzoru Galaxy S9 používá variabilní clonu f1.5 a f2.4. Přední selfie kamera má 8 megapixelů a světelnost f1.7. Ikonickou věcí řady Note je samozřejmě stylus S Pen. Ten se dočkal několika zajímavých vylepšení. Nově funguje jako samostatné Bluetooth zařízení a může se tak používat například ovládání fotoaparátu, galerie a podobně. Nejlepší na tom je však skutečnost, že vývojáři aplikací budou moci přidávat podporu S Pen do svých aplikací. Zajímavě je řešené i napájení stylusu, energii totiž dodává kondenzátor. Během 40 sekund se zasunutý stylus v telefonu nabije na 30 minut používání nebo přibližně 300 stisknutí tlačítka na stylusu. Displej má velikost 6,4 palce, jde o Super AMOLED panel s rozlišením Quad HD+, a očekáváme od něj jen to nejlepší. V našem regionu se o výkon stará Exynos 9810, který doplní 6 GB operační paměti RAM a 128 GB vnitřní paměti. Existovat bude i speciální edice s 8 GB operační paměti RAM a s úložištěm 512 GB. Poslední významnější novinkou je integrace Samsung DeX přímo do telefonu. Už tak nebude potřeba speciální dokovací stanice. Stačí pouze kabel USB-C na HDMI. Galaxy Note 9 dokonce může sloužit jako druhá obrazovka, touchpad, případně k ovládání poslouží i stylus S Pen. Samsung Galaxy Note 9 se do prodeje v Česku dostane již 24. srpna. A to za cenu 25 990 Kč za 128 GB verzi a 32 499 Kč za 512 GB verzi. Již brzy se můžete těšit na plnohodnotnou recenzi, kterou najdete na www.svetandroida.cz. Já se mezi tím loučím a čus.